za slovo. Já navrhuji, aby se ta změna číslo 3030 přerušila. Takže tady návrh. Takže návrh na přerušení. Děkuji, takže návrh nebyl přijat. Teď budeme hlasovat o lhůtě jako celé, to znamená tak, jak je předloženo, kdo je pro. Tak pokud tady máme navrženou změnu, která by pro hlavní město
Ještě kolega Richter. Jo, tady se zase dělám návrh na nějaký, já bych to návrh na ukončení a to pořizování, respektive tuhle tu na ukončení pořizování. Číslo je 319. Tak, já k tým 329, on se čas od času tady objeví poměrně často někde nějaký vlastně, nějaký investor, který chce ty pozemky koupit do hlavního města, takže my se neustále vyjadřujeme k tomu, že s tím nesouhlasíme s těmi prodejmi a v okamžiku, kdyby se změnil územní plán a zůstalo za knihováno to, co využití území, který dneska je, to znamená ta zeleň, tak nám ujde neustále dojíždění tady kolečka přes všechny odbory k tomu, jestli k tomu má nějaké ty rady nebo ne. Takže to je ta motivace městské části, proč by ráda toto území změnila na zeleně. Tak, paní kolegyně Kolická. Dobrý den, děkuji. Já bych chtěla zmínit 319, chtěla jen doplnit, že je to usnesení zastupitelstva městské části, pokud se nemýlím, které tu změnu si objednalo nebo požádalo o ní. Zároveň to má nějakou historii, tam vlastně se vracíme do stavu původního, protože tam původně byla ta veřejná vybavenost a sportoviště a zastupitelstvo to změnilo na ten pozemek pro řekněme, komerční zástavbu. Teď se to vrací zpět, nevím z hlavy, jestli myslím, že by majitel to kupoval s tím stavem veřejné vybavenosti a sportu. A ten zákon to pamatuje, že pokud prostě zastupitelstvo s tím rozhodnutím změní územní plán, neprostě žadatele, tak to není náhrada škody, ale jsou to prostě zákonem předjímané kompenzace, poměrně motivovaný a standardní postup. Myslím si, že to úplně na to je cené, že jak si nahradit investorovi oprávněně vynaložené prostředky, prostě není žádná ostudální chyba. A že to území zkrátka, jakože redukovat ten problém na to, že nám hrozí, že to bude něco stát, není úplně rozumný přístup. No, já teda musím říct, paní, myslím, že jestli jsem, takže pak je tady několik návrhů, budeme muset o nich hlasovat, pan kolega Kaňčí. Já myslím, že paní Kolická chtěla říct jenom to, že ty kompenzace, které dostane ten stávající majitel, jsou náhrady škody, ale kompenzace si měla myslit, abychom se bavili správnými termíny. Kompenzace náhrady škody, rozumím to už. Tak, kolega, tam. Tak tedy, abychom se bavili o konkrétních věcech, ví někdo, jak vysoká bude ne náhrada škody, ale kompenzace? Já mám dojem, že nejlepší řešení v tomto případě by bylo to udělat tak, že bychom to dneska přerušili, tak jak tady navrhoval pan starosta Snajper, ať teda zjistí ještě další věci, co k tomu budou, mohli bychom se k tomu vrátit na dalším třeba prosincovém jednání výboru. Jestli, si myslím, že to by bylo asi nejrozumější v tuto chvíli, protože nemáme dostatek informací, možná by bylo dobré, aby to někdo nechal vyčistit. Asi přibližně, kolik by to mohlo být, jestli to jsou miliony, desítky milionů, aby se nevěděli vůbec, o čem rozhodujeme tady. Ok, já jenom doplním krátce komentář, v případě, že teda se shodneme na to, že bychom to přerušili, tak já sám svůj návrh na ukončení pořizování, jenom si neumím představit, jak nízká by měla být ta částka, aby jsme dále v tom pokračovali. Aby nám dali nějaký náhled, a tak jak je to správný, je to skutečně
společnosti, tím, jak je to složité, tak zjistit, v jaké fázi, jestli někdo jste si tedy jistý, jak rozhodne soud, tak vám gratuluju k vašemu sebevědomí, bohužel. Moje zkušenost tím je, že je to naprosto otevřená věc na obě strany. Takže jako názor nějaký asi může být, nicméně opravdu, jestli moje zkušenost je taková, že... Máme tady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10. Tak, máme tady 10 zadání změn, a to, který se doporučuje pokračovat, týká se do Prahy 6, 7, Prahy 17, Prahy Ďáblic. Tak, této tabulce otvírá rozkazu. Dobrý den, Adamek. Já bych
18. podrostu na výboru několikrát a předpokládám, že bude. Já bych jenom chtěl vás seznámit se stanoviskem městské části, ať už rady nebo zastupitelstva, to posledně z 30.10.2015, kdy se městská část vyjadřovala k této úpravě 1250 a podpořila ji. Zatím vše děkuji a chtěl bych požádat některého zastupitele, zda by si neosvojil můj protinávrh na přeřazení změny 1250 z neschválených do schválených. Děkuji. Tak, děkuji, kdo se ještě hlásí, pan Ferenčí. Děkuji za slovo. Já si myslím, že to je velmi nevhodné tady, na tohle území to navyšovat. Ta, řekněme, politická situace na Praze 12 je velmi specifická a specifická je především tím, že to jsou Komořany zvlášť a Modřany zvlášť. Takže to, co se děje na okraji té městské části, řekněme často mimo zorné pole, je většina těch politiků, která je z jiné části, té městské části. A IPR tady dává nejsilnější možný nesouhlas s tou změnou, co je nesouhlasí s tím, je tam pětka. Takže já si myslím, že bychom to měli zamítnout. Děkuji, kdo dál se hlásí. Pokud se někdo nehlásí, tak já si myslím ten návrh, protože já si myslím, že v OB a v podstatě dneska při tom, jak to funguje, tak nepostavíte ani podskloubený rodinný dům, protože se do toho počítá všechny podležitosti a ty zastavivosti. Takže si myslím, že OB a je práce už dneska úplně nesmysl. Ale já se návrh osvědím, uvidíme, jak to dopadne. Takže dám tady hlasovat o návrhu, že výbor doporučuje pokračovat v pořizování. Doporučuje. Tak, kdo je pro? 12.50. 1, 2, 3, 4, 5. Kdo je proti? 1, kdo se držel? Nikdo. 1. Takže máme dobře. Děkuji. Tak, můžeme k dalšímu bodu. Thank you.
2017 a 2013-2017. A dále bych chtěl ještě navrhnout přerušení bodu 34/2016, což je takové velmi významné lokální místo na Praze 10. Jde o proluku poblíž ulice Krymská a u tramvajové zastávky Ruská. Ta proluka už má vlastně takový genus loci, konají se tam akce, třeba když je Brzo Krymská, což je obrovská akce celoměstského významu, tak ta proluka je jedna z významných lokalit v rámci tohle občanského života veřejného prostoru v tom území. A myslím si, že si to zaslouží velkou důkladnější projednání, takže navrhuji přerušit to 34/2016. Tak děkuji, ještě někdo. Takže máte slovo. Já jenom bych řekla, že tohle nikdo netvrdí, že by se měla
Hradec Polická a pan kolega Ferenčík. Takže, jestli tomu správně rozumím, tak existuje nějaká kompromisní varianta, akceptovatelná pro místní iniciativy i pro toho investora, a to přerušení má sloužit k tomu, aby se tohle dohoda stala závaznou a vymahatelnou. A pak možná to z něj pokračovat v té úpravě. Zároveň to musí říkat pan předseda výboru. Ano, stavební tam teďka může stavět, ale zjevně tam to, co mu umožňuje teďka ten plán stavět, nechce. Takže proto pro tu žádost o tu změnu. A nechce tam stavět mimo jiné, protože ta, tak, jak to teďka ten plán říká, tak vlastně pohnutí k tomu tam to veřejné prostranství mít poměrně velké. Tomu rozumím, ale to, jako vidíte, že tady rozhodujeme, to je jeho rozhodnutí, je úplně jedno, jestli tam to bude stavět nebo nebude. Rozumíte? Rozumím, jenom říkám, že... Je jedno, jestli on tam bude stavět nebo nebude. Já jenom říkám, přesně, že my tady rozhodujeme, proč to bude, nebude koeficient, tam bude to podle zástavy, která tam je dneska v okolí, a nebo tam bude koeficient, a jestli to postaví podle koeficientu, který tam je, tím to pro mě skončilo. Rozhodujeme o změně charakteru. Jasně, takže, teď teď tady je návrh na přerušení, takže jestli dojdou k nějaké shodě, tak to můžeme přerušit, ale je důležité představit, že bychom to řešili v prosinci, protože to asi nikdo nezvládne za takovou krátkou dobu do jedna, takže si to dovedu představit, že to přerušili. Pan kolega Ferenčík. My rozhodujeme o tom, jaká bude ta vyjednávací pozice těch občanů. Dneska ten majitel tam musí nechat poměrně velký veřejný prostor. Když změníme koeficient, tak tam bude moct nechat menší veřejný prostor. To znamená, když my mu měníme koeficient, tak na oplátku bychom mohli s ním po něm zase chtít, jak například budou ty budovy umístěny. Takže vlastně my tímhle vyrážíme občanům z ruky možnost nějak s ním vyjednávat. Takže proto já jsem navrhl přerušení a ještě tady poslední dva návrhy, co jsem nezmínil, navrhuji tedy zamítnout tu 12/2017, jak navrhoval pan zastupitel z Prahy 11 a 13/2017, jak také navrhuje komise pro územní plánování. Já bych jenom chtěl upřesnit, že jsem pořizoval, a že to, co jste teďka říkal, se vlastně řeší v rámci toho pořizování. A když to nepořizujeme, tak se nic neřeší, takže ne, nikdo potom nemá, ani ty občany můžou ničeho nedat, nebo občanská združení, nikdo. Protože se to nevyslo, nebude pořizovat, tak bude postupovat podle stavu, který tam je dnes, když bude chtít, když bude pořizovat, tak jsou dva roky na to, aby se tam právě řešilo to, co jste mi teďka říkal. Jako, ale jenom jsme si upřesnili, jak to teda funguje. Ty se teda složili tady, tak Marcel. Bych jenom možná se odřekl, máš B. Jedna přízemní věta, to není o velikosti veřejného prostranství, to je o zastavitelné ploše. Ten investor, pokud by chtěl, se zastavit menší plochu, ale hodně se toho obežené zdí a veřejné prostranství bude stejné jako do posad. Ta diskuze taková skutečně není, prosím. Je to o charakteru města a charakteru té lokality, ale ne o velikosti veřejného prostoru. To se navíc nedoplní. Děkuji, tak kolega Jichta. Taký 12, jestli už to 34, když to ještě vyskutovala, tak já bych si chtěl osvojit návrh kolegy Hrajinu Urbáka, tak vlastně pohnutí k tomu, tam to veřejné prostranství mít poměrně velké.
tomu rozumělo to, jako by teďka čtyři rozhodují, to je jeho rozhodnutí, kde je plně jedno, jestli tam to bude stavit nebo nebude. Rozumíte? Rozumím, jenom říkám, že... Mě je jedno, jestli tam bude stavit nebo nebude. Já jenom říkám, přesně, že my tady rozhodujeme, že to bude, nebude koeficient, tam bude to podle zástavy, která tam je dneska v okolí, a nebo tam bude koeficient, a to postaví podle koeficientu, který tam je, tím to pro mě skončilo. Rozhodujeme o změně charakteru. Takže, jasně, takže, jasně, takže teď, teď tady je návrh na přerušení, takže jestli dojdou k nějaké shodě, tak to můžeme přerušit, ale jenom si představit, že bychom to řešili v prosinci, protože to asi nikdo nezvládne za takovou krátkou dobu do jedna, takže si to dojdu představit, že to přerušení. Pan kolega Tarečka. My rozhodujeme o tom, jak, jaká bude ta vyjednávací pozice těch občanů. Dneska ten majitel tam musí nechat poměrně velký veřejný prostor. Když změníme koeficient, tak tam budeme moct nechat menší veřejný prostor. To znamená, když my mu měníme koeficient, tak na oplátku bychom mohli s ním po něm zase chtít, jak, jak například budou ty budovy umístěny. Takže vlastně my tímhle vyrážíme občanům z ruky možnost nějak s ním vyjednávat. Takže proto já jsem navrhl přerušení a ještě tady poslední dva návrhy, co jsem nezmínil, navrhuji tedy zamítnout tu 12/2017, jak navrhoval pan zpěto z Prahy 11 a 13/2017, jak také navrhuje komise pro územní plánování. Já bych jenom chtěl přesně, že jsem pořizoval, a že to, co jste teďka říkal, se vlastně řeší v rámci toho pořizování. A když to nepořizujeme, tak se nic neřeší, takže ne, nikdo potom nemá, ani ty občany můžou ničem nedat, nebo občanská družuje nikdo. Protože se to nepisal, nebude pořizovat, tak bude postupovat podle stavu, který tam je dnes, když bude chtít, když bude pořizovat, tak jsou dva roky na to, aby se tam právě řešilo to, co jste mi teďka říkal. Jako, ale jenom jsme si upřesnili, jak to teda funguje. Ty se teda složili tady, tak Marcel. Tak jenom možná se Ondřej Kováč líbe. Jedna přízemní věta, to není o velikosti veřejného prostranství, to je o zastavitelné ploše. Ten investor, pokud by chtěl, se zase menší plochu, ale prvně se to obež nezdí a veřejné prostranství bude stejné jako do posada. Ta diskuze taková skutečně není, prosím. Je to o charakteru města a charakteru té lokality, ale ne o velikosti veřejného prostoru. To za věc nedoplňuje. Děkuji, tak kolega Richter. Tak dvánce, jestli už to 44, které dostatečně vyskutovala, tak já bych si chtěl osvojit návrh kolegy Radimu Urbáka, které tady takže dám toto návrhu hlasovat pro. Takže všichni pro někdo proti, kdo se zdržel. Pak je tady návrh na body, a to bych mohl si znovu potom na to pojednout. Body 38, lomeno 2016, to je kolegy Ferenčíka, na to přeřadit to k neschválení. Kdo je pro? Děkuji, kdo je proti, kdo se zdržel. Děkuji. Pak je tady bod 7/2017 přeřadit z neschválení k neschválení, kdo je pro? Jeden, kdo je proti, kdo se zdržel. Pětek, děkuji. 8/2017 ze schválení do neschválení, kdo je pro? Jeden, kdo je proti? Se držel. Takže zbytek, děkuji. Pak je tady návrh pana Ferenčíka, pana Richtera, 12/2017 ze schválení do neschválení, kdo je pro? Děkuji. A 13/2017 ze schválení do neschválení, kdo je pro? Já jsem řekl obráceně. Ze schválení do neschválení, pardon, omlouvám se, ze schválení do neschválení. Kdo je pro? Jeden, dva. Kdo je proti? Kdo se zdržel? Děkuji. Takže teďka necháme tam volbu souhlasit tak, jak jsme. Jako celé, kdo je pro? Děkuji. Kdo je proti? A kdo se zdržel? Dva. Takže máme to přijat. Děkuji. Tak a můžeme přistoupit k bodu. K úvodnímu bodu. Dva. Informace o postupu pořizování nového územního plánu. Tak pane řediteli, kdo vystoupí? Pan ředitel, kdo vystoupí?
s informací. Dobrý den, dámy a pánové. Tak stručná informace k postupu pořizování metropolitního plánu. Situace je taková, že my jsme podle harmonogramu na konci září předali pořizovateli odboru rozhodování magistrátu metropolitní plán ke kontrole. Už jsme dostali nějakou zpětnou odpověď od té kontroly. Zároveň jsme zahájili proces vyhodnocení vlivu na udržitelný rozvoj území, který dneska se tu SEU. Že to projednáme, nicméně podotýkám, ty zkusky se mají týkat toho, jak případně městské části, na které pozemky můžou podávat připomínky ve společném jednání. Nikdy nebylo řešeno, že to budou věci, které se v tom plánu ovlivní do toho zahájení společného. Nemám teď. Takže máme to iniciovat, my ozvat se, domlouvat se ty termíny, nebo jak to bude teda organizováno? Co konkrétně
otázky, tak ze strany pořizovatele jsme tady schopni odpovídat a tak dále. Tady je zástupce ze zpracovatelského týmu koncepčního pracoviště, takže můžeme odpovídat na vaše otázky. Takže odpovídám se na tomto bodu. Takže kolega Pernáčník. Já jsem si to zeptat, pane Černuse, já bohužel jsem se snažil, mám zase to stavu, abych už byl nahrazen, ale nepodařilo se mi to vinou administrativních zmatků, které způsobily Piráti. Každopádně jsem nestihl tento materiál prostudovat, takže jsem se chtěl zeptat, jaký je jeho jako legislativní význam, nebo jakým způsobem se ta zpráva využívá, jestli má smysl, jako, nebo co se stane, když ho neschválíme, nebo co se stane, když ho schválíme, jako, jaký dopad má tahle zpráva na život v Praze. Takhle, co se stane, když to neschválíte, nelze říct, protože s tím zákon nepočítá víceméně, protože zákon říká, že pořizovatel je povinen do 4 let projednat zprávu a předložit ji zastupitelstvu k projednání. Ani sám zákon nezná vlastně předložit ke schválení nebo zamítnutí. To znamená, my, když to předložíme a zastupitelstvo neschválí, tak neprošlo se zákon a zákon to více mě dál neřeší. Ale máme do 4 let povinnost to projednat. Co je zpráva? Zpráva je vlastně zadání. U změn máme zadání a návrh, u zásad máme zprávu, která zaujímá zadání vlastně zásad a volně bude překračovat vlastní aktualizaci, to znamená návrh, který se bude projednávat. To znamená, na základě této zprávy se zpracuje vlastní aktualizace zásad a proběží společně. Aby nám připomněl, kdy úplně ta čtvrtá lhůta, to znamená, kolik času máme, a já bych možná ještě doplnila, že jednu aktualizaci úplnou už máme za sebou a doporučuji všem našemu výboru, aby si to zadání z nejnější doby přečetli, protože z toho možná nám nejlépe vyplývá, jaký rozdíl mezi tou zprávou nejnější to předchozí, v čem vlastně to spočívá. Ta zpráva, tak jak ji máme na stole, tak se nesnaží o, řekněme, komplexní pohled na zásady územního rozvoje, ale soustředí se jenom na místa, která zpracovatel metropolitního plánu potřebuje změnit tak, aby ten metropolitní plán mohl pokračovat v projednávání. Znamená, tahle aktualizace se souvisí s obsahem metropolitního plánu a jsou dvě cesty. Buď pojedeme podle starých zásad územního rozvoje a tam, kde se metropolitní plán od toho odlišuje, tak pokud v tom projednávání na té odlišnosti budeme trvat, tak je pak možná první aktualizace nebo novelizace metropolitního plánu v souladu s novými zvykami. A nebo pojedeme paralelně aktualizaci nebo novelizaci úpravou obou těch dokumentů a myslím si, že se v určité fázi dostaneme do neřešitelného sporu o to, jestli je věce nebo slavice. Takže pro nějakou procesní jistotu bych doporučovala zásady územního rozvoje aktualizovat nejen kvůli metropolitnímu plánu, znamená větším závěrem a při přípravě metropolitního plánu se spokojit s současnými zásadami územního rozvoje. Tak já krátce odpovím. Zpráva nebo povinnost zprávu předložit do zastupitelstva je v září v říjnu roku 2018, takže máme ještě za 24 roku čas. Další věc je, jeden čas se uvažovalo o to, že by se současně projednává aktualizace zásad metropolitní a metropolitní plán, což v té chvíli už se od toho odstoupilo, to znamená, může se to projednávat současně, ale metropolitní plán je zpracován a vlastně kontrolován na podobu na současně platné zásady, to znamená, nepočítá s těma opravama, které z této případné aktualizace vyplývají.
je, bohužel, ty dokumentace Praze, to projednání trvá tak dlouho, že se budou překrývat v nějakých fázích a je otázka, které fáze se úplně potkají. Pokud se potkají, tak aktualizace bude zapracována do metropolního plánu mezi společné a veřejné projednání. Pokud se v této fázi nepotkají, tak s největší pravděpodobností aktualizace zásad vyvolá první